Takže čau, já vás zdravím u dalšího dílu. Máme plno. Skončili jsme tak, že musíme osvobodit tady naše přátelé tam ze zhora. Což nám napoví instinkt. Tady s tím něco udělá. No. Co s tím udělat? To je otázka. Sam's involved somehow. Their leader thinks she's some kind of key. Oh, great. They have their own Charles Manson too. Jak to půjde. My musíme udělat něco prostě tamhle s tím. One thing at a time. First, let's get the hell out of this cage. Tady to nějak nejde přeseknout nebo něco? Nejde. A. Tady to je opravdu. Musíte hledat, no. Vždycky. Tady to dokáže bouknout, já už konečně jsem se naučil přepínat trošku. Jo, dobře, takže tohle to uvolnilo. Teď tady bouká všechno. Jo, no dobrá práce, všem je to dobrá práce. Máme před sebou zkoumání, co dál. Teď se dostaneme určitě nahoru. Tam to svítilo trošinku. Já si vždycky vedu skvělaná. To jsem si všiml. Tohle se nám moc nehne. Ale má to tak být, no. Jo. A tady jsme to nějak začervenalo. Asi nic. Jasně, no. Mohla taky napadnout dřív. Nevadí, já mám trošku zpomalené myšlení. Teď nás zachránil týpek. Co teď? Ježiši Kriste. To je šplháníčko. No jináč. Přemýšlel jsem, jelikož já jsem se nekoukal na videa, ale tahle hra se určitě jakože pomalinku blíží ke konci. A takže jsem přemýšlel, jako jak vám dát najevo, jaký let's play byste si přáli, jelikož nemám moc fanoušků a tady to, tak to stejně bude trvat, než si napíšete a než tam bude víc komentářů, které by potvrdili nějakou určitou hru. Takže jsem se rozhodl, že udělám ne něco jak pořád, ale prostě bude to video bez hry, bude to jenom takové 3minutové povídání. A pod to budete moct psát komentáře s názvou hry. A byl bych rád, kdybyste radši dávali lajky k tomu komentáři na tu hru, ale tak píšte klidně hry, nevadí. Takže a my teď tady odprávneme. Tak, oni krásně vystoupili. Nemáš záč? No tyhle, to bylo těsný, no to bylo. Šplhej, holka, šplhej. Protože teď budou vycházet hry, teda vycházet. Walking Dead, to Survival Instinct, Instinct asi myslím, tak to už vyšlo. Takže to, kdyby jste si přáli, tak bych třeba natočil. Také vyjde Resident Evil 6. To natočím jedno video určitě I bez jakýchkoliv komentářů. Ale to všechno přijde časem. Já to video budu chtít vydat do konce tohohle týdne. Bude to video s názvem Next Let's Play. A tam prostě budete moct pod to psát a reagovat. Protože jelikož chci dělat hry, kteří chtějí lidi. A nechci dělat let's play, který nikdo nechce, že jo. To je pak na prd a je to prostě na prd, no. Tady si nemusím vůbec zabít, oni vždycky umřou přede mnou krásně. Teď, aby jsme nespadli. Nespadneme, víš. No, pod komentářem mi psal někdo, teď nevím, jak jsem jmenoval, ale psal mi, že jsem zatím nejdál v tom Prideru, co to asi myslí určitě z Česka. Což já jsem to nevěděl, protože samozřejmě já to nekontroluji nějak. Ale stejně mě nikdo brzo dožene a hlavně ten, kdo dělá videa díl a natočí jedno video na hru, tak má víc hlednutí než já dohromady na všech, takže to je úplně jedno, že jo, a nikdo, no teda nikdo, skoro nikdo ještě o mě neví, takže dá se říct, že jsem nejdál, to vůbec nehraje žádnou roli. Samozřejmě mi to těší, že jsem nejdál, ale že čím víc jakoby lidma, kteří mě sledují, by to bylo lepší. Tady si prohlídneme, co... Proč to tak zaujal, to doopravdy netuším. A my pokračujeme dál ve zdrhání, které je zbysilé v tom, že já vůbec nevím, jo, teď už vím. Ale nevěděl jsem. Jinak já tutoriály určitě dělat nebudu, ale jestli budete mít zájem, tak udělám tutoriál pro vás. Jak natáčím video. Čím je natáčím, protože já to nenatáčím frapsem, ani tak, protože to jsou velký soubory. Koukni, jsou to velký soubory, je to o ničom. Sice to natáčí to dobře, že jo, proč ne, ale doopravdy soubory jsou velký a existují programy, které vám 20-minutový video udělají. Pardon, dál mi budík. Jsou programy, které vám 20-minutový video udělají 5 gigový a 4, což jak víme, tak právě to udělá 20 giga nebo kolik. První své video jsem taky natáčel s tímhle, s tím frapsem. Okay, what happened? Once they stopped seeing me as a threat, they let me move about almost freely. Did you know the others were captured? Yes, yes. Sam's in there, but I couldn't free her without a weapon. These Solari are an anthropological marvel, Lara. They're insane murderers, Dr. Whitman. We need to get our people out of here. Of course, I'll keep a lookout here. You call me when it's safe. No, to mi přijde spíš, že je takovej s nima. A jeho zajímá ta archeologie a tady to, takže ho zajímají I ty lidi a co to dění na ostrově. Kromě těch vražd asi všechno. Teda, že bychom konečně mohli zabít toho Matyase, ale to zabijím určitě na konci. Ale teď bych krásně mohla zabít, jenom pěkně šíp do ksichtu. A mohli bychom. Aloha z ostrova. Himiko's blood runs in your veins. I think you know this, Samantha. You're insane, Matthias. Why are you doing this? You're searching for logic and reason where there is none. I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky. I just want to go home. So do I, girl. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We're all trapped here. But you, Samantha, you have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift. The fires are getting worse. The other girls vanished. This must be ended. Dimitri, guard her with your life. Dimitri je přesně teďko mrtvý. Řekl jsem to trošku později, ale to nevadí. No jinak od GeForceu, jak vyšla. No, najednou tady není frajer. Tak to vyšlo, tak to je zatím ten driver na zlepšení téhle hry pro karty GeForce samozřejmě. Tak to je jenom beta a taky jsem se sám o tom přesvědčil, že to je jenom beta, protože mi to nějak nepomohlo. Ale vyšel ještě čistě na tuhle hru update, už druhý. A to jsem si přesně nečetl, co on opravuje, ale já nepoznám změny jako jo. A to je snad žádný update, co se nepozná extra změny. Jenom opravuje chyby, a což já jsem tady v té hře snad ani žádný chyby neviděl. Ty hajzle. Nestačí ti heda, jo. Nestačí ti další heda. Vybereme si součástky, ty se hodí vždycky. Ježiši Kriste, co to je zase? Já. To jsem nechtěl zrovna. Nechtěl jen brokovnout. Ale ten zase nebyl nic extra, jako. Čítal jsem víc teda. To tenhle už je víc než tam. No, ten ani nejde vybrat snad. Jo, jde. Jo, 3 ze 3. Tak, teď konc. Támhle. Nejspíš. Takže určitě mi pište názor, co se týče tohoto next let's play. Ale chci upozornit, ale to ještě řeknu to. Chci upozornit, že třeba Crysis 3 to já si můj počítač už nerozjede. Já jsem to ani neskoušel, protože to radši ani zkoušet nechci. Ale já si myslím, že Crysis 3 už natáčí pár lidí. Ale třeba Resident Evil 6, dejte vědět, to Walking Dead. To jako určitě dejte vědět. Já se budu snažit to sehnat, natočit, jo. Já mu netrefím tu hru. Omlouvám se za prostý slovo, ale... To ten mi tady scházel, teda. Nabij si to. Ciao, ahoy. This connection. A nás nezabijou snad. Teda podle toho, jestli tady ještě nějaký jsou. To už by potom mohlo být nemilé. Plno, já do ty šípy těch moc nic nemůžu asi. Co tady? Tyjo, tento už je nějakej. To už je nějakej pořádný. A ale on tady rozstřelí před křičem, takže... Já musím dostat určitě nějaký přístup k němu. To napůjde. Dám se vyhýbat trošku na... A tam mám výzku, od které se dá šplhat. Já doufám, že už se mi ta hra nikdy nesekne. Abych to nepřeřekl, protože to opravdu bych nechtěl. Já jsem měl asi už tam... Jo, takhle. Ona ho nezačne. Jo, takhle vystřelit, jo. Že to dávalo čas. Jo, nedávalo tomu času. Ano, jsem to sice vystřelil, ale ono to k němu nedoletělo. Tak teď už vím, čím to zmáčknu, takže pohodička. No stres. Ale nechtěl jsem umřít, to je škoda. To je velmi nemilé, to nevadí. Už žádný spání, prosím tě ty. To letí do něj, ne? Jo. Takže teď asi půjdem... Jo, takhle. No, je šikovná. A jo, mít takovou holku, teda. Máme krásný granátomet. Zdravě, jestli to nějak využijem. Tady na tedy jsou blízko, to určitě využívat nebudu. Máš tam hnedku. Mějte krásný. Ty taky. To nebyla header. To byla. To byla. Ukaž se, no tak ne. Tak ty půjdeš do hřebky, nebo ještě? Ne, to nebyla. Nedostal si hlavu. Doufám, že ti to neublíží a nezraní to tvé city. Bouknu tam. Sebereme si granáty znovu, se hodí. A on to jako není úplně nejpřesnější. A s tím se za chvilku naučíme. Doufám. Doufám, že se jednou neodpálíme prdel sami. Plno. No, já nevím, jak dlouho natáčím. Já nechci natáčet extra dlouhý díl. A tady jsem třeba půjdu, bude tady ukázka, a pak mě zaměstnají zase. Ježiši Maria, ale nechci, aby to zase moc krátký. No do prkínka to je... Zapleklitá situace, doufám, že tady nic nebude extra, že někam doběhneme a tam bude pauzička. Protože jsem tak pomalinku. Já pořád plný ty granáty. Pozlezeš to, nebo máme ustřelit? Vezmu si jeden granát, no. To nám velmi pomůže. A dalej są nasi znani. Sam, uciec. Takže jo, já bych to tady ukončil, protože nevím, jak je to dlouhý, ale nechci to přetáhnout zbytečně. Samozřejmě budou další díly, to je jasný, že jo. Máme to rozdělaný krásně. Takže ale mezi tím se s vámi loučím a zatím se mějte krásně.